Služby školám jsou sekcí, která ve své podstatě propojuje svět škol a vzdělávání se světem pracovním. V příslušné sekci mohou firmy nabízet své produkty a služby českým školám. Je zřejmé, že každá škola či jiná vzdělávací instituce potřebuje ke svému hladkému fungování velké množství zmiňovaných produktů a služeb. Již v úvodu této prezentace pak upozorníme vás, kteří jste vlastníky firem a máte zájem prezentovat se školám, na existenci prezentací, jak editovat kartu firmy, anebo na prezentaci informace pro firmy. Nyní již ale k samotnému popisu služby. Sekci služby školám můžeme rozčlenit na 4 základní podsekce. Samotné gros pak je podsekce s totožným názvem. Jí se však budeme zabývat až na konci této prezentace. Před prvním použitím služby vám doporučujeme navštívit kategorii Návod k prezentaci firem. V tomto návodu se dozvíte podrobné informace o pravidlech fungování sekce či o položkách, které mohou firmy prezentovat. Položka Aktuální akční nabídky nabízí školám momentální nabídky firem, jedná se ve své podstatě o jakýsi akční leták. Takže příkladem zde položka Registrovat firmu pak slouží firmám k jejich registraci do našeho katalogu. Samotný katalog služby školám pak prezentuje samotné firemní produkty a služby. Barevné provedení jednotlivých firem je dáno formou jimi zvolené prezentace. Na katalogové stránce lze vidět jen některé ze základních informací týkajících se firmy. Více o ní a její nabízených produktech se pak dozvíte prokliknutím názvu firmy. Doufáme si říci, že uváděné položky zcela jednoznačně převýšují informace uváděné v konkurenčních katalozích. Závěrem ještě chceme upozornit na ovládání samotného katalogu. V něm se lze orientovat podle 2 základních položek. Těmi jsou lokalita a kategorie nabízených služeb. V první zmiňované je možné firmy členit dokonce na úrovni státu, katalog totiž obsahuje i slovenské firmy. Dalším členěním pak je kraj, okres a obec. Takže příkladně druhým členěním pak je kategorie firmy, kdy máte k dispozici cca 20 různých kategorií. Výsledně můžete tedy velmi jednoduše dohledat přesně tu firmu, kterou pro své účely potřebujete a nejlépe vám vyhovuje. Věříme, že náš katalog vám bude kvalitně sloužit.